Takže čuzoši, dneska jsme se rozhodli pro vás natočit, jak budeme rozebírat motor SNSR-ka. Jsme to konečně vykopali ven, stačilo do toho jenom jebnout. Takže to nebudeme zdržovat, já vám k tomu možná občas něco řeknu, když se mi bude chtít. A jdeme na to rovnou. Ty pičo, co to je, kámo, tohle jde meslo, ty vole. Čude to vystřelit? Kolik mrtvej, vole. Kámo. Přišla z prdele. Nešaj na to, vole. Ale pičo. Pičo, je to tvoje. Držíš? Já ho vidím a tady vole. Sedmička, vole. Sedmička, debila. Tamhle to není. Jo, hádám. Aspoň jde vidět, že se ti to zadřelo, vole. To není zadřený. To je to vnitřní vole, že to píči. No a divíš se, když to máš takhle zajebané. Já tady ještě jeden, vole, pojď tím. Jo. Hej, tohle vypadlo odkaď do píči. Tady jo. Jo. Těžko. Ty vole, tady jí máš obtisklou, ne debile, vole. To je podle mě nastavováka, ty ho otuří dost. Stáhneš dolů. Na dvoupackovej, vole, jenže já tady ta jedna packa chybí, vole. Co je vůbec tohle? Nevím. Tady. Já musím si až pod tím zubem. Protože takhle tlačíme, vole, pod ty zuby, vole, takhle to nezvedne. Už je to zamrdané. Tak, pičusové, kdybyste náhodou měli NSR-ko nebo něco jiného a omezovalo to vsání, tak tam jsou takovýhle klapky, které vám zamazejí, když vlastně stříkne ten karburátor dovnitř, to palivo, tu směs, tak aby ty klapky zamezou, aby se to nevracelo zpátky do karburátoru, jo. A když je to přizavřený vsání, tak tady v té díře většinou bývá takový nalisovaný plast a je v tom jenom malá díra. A ta to omezuje, takže vždycky se to musí nahřát, šroubovákem vyklepat a pak vám zbyde jenom tohleto, jo. Ej Joši, jestli tuhle spojku dám někdy dohromady, tak mě normálně, vole, poserte, vole. Nechám se posrat, protože to není normální, vole. Ty pičo. Kámo, to je tak nepříjemný. Čuj, tam je něco silonovýho, kurva. To se právě vystří, koši. Koši, pičo. Teď jsem to otevřel, vole. To nemůžu dát, vole. Že jsem se, vole, udělal, že ze mě vystřík, volej, pičo. Takže čau, borci, máme další den. Teda jsme se na to už vysrali. Bylo toho moc. Tak dneska jdem pokračovat, nebudeme to nějak zdržovat, ukážu vám teď, co jsme už akorát udělali, málo něco, bez videa, a jdem na tom pokračovat, tak jdem na to. Tak, včera jsme tady rvali odsaď jednu matku a z druhé strany z toho bubnu tady vevnitř druhou matku. Dělal jsem to, nebo zkoušel jsem to tak, že jsem si tady za tu ojnici, tady jsem si to podstavil kladivama, ojnicí, protáh, šroubovák a začal jsem to lámat. Jakože i šroubovat, jelikož to nepomohlo a to jsem to rval půlmetrovou červenou trubkou. Tak jsem se zeptal otce, už to nepomáhá,
tak tady mezi ty zuby, buď ze zhora, tady na té straně, nebo ze spora, z druhé strany se to povole jednou čroubovák, tím se to zapříčí a pak už to jde, jak do máme, jo? Pak už na klid. Tak, a jdem to pomalu dál rozebírat. Kurte, hoši, teď tam to dá na držku, vole, ty pružinky. Vítám už po několikátý u nás v dílně. Musel jsem si na to NSR-ko udělat hodně přípravků a vám je tady ukážu, až dneska jsme konečně rozebrali. Jsme sundali magneto, ta druhá strana, tam jsme čekali na bouchačku, tu vám taky ukážu, tam je taky přišla nová. No a teď už chybí asi 6-7 šroubů. A snad už to půjde rozpolit, tak se na to pojďte podívat. Tady mám jeden přípravek na to magneto, to jsem si přinesl dneska akorát. Je to 30 matice, 1,5 stoupání. Na to jsem si ve škole udělal jenom takovou podložku. Nechal jsem si to tam navařit, do prostředka jsem tam jebnul 8 závit. Aby mi to vlastně tady na to magneto jsem si mohl natočit tady do prostředka. Si to jde aspoň trochu vidět. Do prostředka natočím tu matici. Jo, jenom by se mi to tady nesmělo přichytit, vole. Takhle si to tam hezky pěkně natočím. A pak už vlastně jenom tady křídeli stahuju tím šroubkem. Jo, docela jebárna. Druhý přípravek, ten jsem si dal sem. To jsem si musel udělat na takovýhle. Hned vám to ukážu. Na takovýhle pojebaný matice, jo, takovýmhle výřezem, strážkou, tak jsem si na to udělal na 24 vořech, takovýhle další voříšek, výpravek, hodil jsem to na bouchačku, protože jsme to tady s kališem, kališ stál na motoru na zemi a já jsem měl metrovou trubku a nešlo to povolit, jo, takže a i to jsem si udělal. Odlepený a cip. To je nějaký snímač, hoši. Tak hoši, ty vole, ale by to byl všechno. Ale ne, už vidím tu špajsku, vole, chci se nej brečet, vole. Jsem se jebnul, vole. Tak, kurva, už to musí rozpůlit, vole. Tohle je volný, tohle je volný, tohle je volný. Píčo, tady je bordel. Tohle je volný,
tohle se mi nelíbí. Ten budu muset dát takhle. Nevolný, klika volná. Tohle se nesmí ztratit. Tohle doufám, že půjde normálně do hajzlu, vole, rozpůlit, vole. Zjistím. Tak, kurva. Mě poser, vole. Tady nic. Už by to teoreticky, mohlo jít. Ale já nevím, kde mám začít, vole. Tak to dám zkusit nějakým způsobem, vole, pobouchat. Ale můžu najít gumovou paličku, takže tomu bude muset trošku nandat. Trošku. Ale jak? A kam? Aby se to nepojebalo. Tady ne, vole. A? Teď se to na mě vysype všechno, vole, a nebudu vědět, jak to mám poskládat zpátky, vole. To bude největší prdel, hoši. Kurva, tu je bordel. Jo, vole. Hej, to ložisko je v oholený akci, bo. Tady už se tomu jako docela chce. Ej, hoši, je to rozsypaný, vole. Na hovna. Ty vole, to je jak rozbalování dárku. 3, 2, 1. A nic. Vole. Ty se tohle točí, vole, při 11 tisící otáčkách, ty vole, tak mě poser, vole. No jo. Takže já bych řekl, že tady to moc zajímavý nebude. Spíš bude větší prdel, až to budeme dávat zpátky. Já si teď vemu do školy na vylisování to ohničního ložiska celou kliku. Musím objednat díly. Pak to musíme zpátky nalisovat, vycentrovat. A pak se uvidíme u dalšího dílu, který vám natočím, až to budeme skládat zpátky. A to by mělo být snad všechno. Je to točený na tisíckrát, to se omlouvám, protože jsem na to neměl čas. A mějte se. Koukejte, lajkujte, komentujte, sdílejte. My budeme jenom rádi. Dávejte odběr. A nazdar.